Donna Simpsonová, 42 let, 285 kg. Paul Mason, 48 let, 445 kg, 318 kg po operaci. Nebo Billy Robbins z Texasu. Billy je nejtlustší teenager na světě, který v 19 letech dosáhl váhy 380 kg. Spouštěčem žravosti u něj bylo trauma z úmrtí bratra. Robbins denně konzumoval hamburgery, chipsy a kolu a nehnul se od videoher. Téměř nepohyblivý podstoupil na poslední chvíli operaci žaludku, která mu zachránila život a nyní musí dodržovat přísnou dietu. Hubne, ale pomalu. Co je nejčastější příčinou takto extrémní obezity? Tak částečně to můžou být nějaké genetické problémy, nějaká onemocnění, jako je metabolický syndrom. A pak ty lidé začnou hubnout a ne někdy úplně řeknu tou správnou cestou. Takže vlastně dochází k opakovaným jojo efektům. A jak se ty jojo efekty opakují, tak ty lidé přibírají a přibírají. No a když už se někdo dopracuje třeba k 180 kg, no tak už mu to pak většinou začne být jedno. A není schopen kolikrát chodit ani do práce, takže nemá žádný výdej energie a tím ta váha neustále narůstá. A narůstá. Ztratí motivaci a berou, že když by schodili třeba 10 nebo 20 kilo, že to na nich stejně nikdo nepozná. Více než 150-kilová váha už je hazard se životem. Tuk v těle zatěžuje pohybový aparát, srdce, cévy a hrozí úmrtí na infarkt. Operace je proto v mnoha případech nevyhnutelná. Většinou tyto lidé podstoupí nějaké zákroky, ať už jsou to chirurgické bandáže, nebo nějaké zeštíhlení žaludku, nebo jiné procesy, jako jsou balónky do žaludku a tak. Je možné schodit z extrémní váhy na váhu běžnou nebo normální, ale je k tomu třeba hodně financí a zároveň i velká motivace. Dokázal to například 32-letý Američan David Smith, který zhubnul neuvěřitelných 180 kilo. A jak to dokázal? Po dobu 2 let dodržoval speciální cvičební program a přísnou životosprávu. Poté musel absolvovat 4 operace na odstranění povislé kůže. A z 280-kilového přejídajícího se obra je dnes 100-kilový švihák a odborník na fitness. 25-letá Harriet Jenkinsová z Británie je zase vzorem pro obézní ženy. Psychické problémy řešila přejídáním, které z ní udělalo 168-kilogramovou obrini. Dnes byste ji nepoznali. Za rok a půl poctivého cvičení a zdravého stravování váhu srazila na 73 kg a vypadá opravdu k světu. Ve výše uvedených případech šlo opravdu o život. Jsou ale lidé, kteří hazardují se svou váhou kvůli filmové kariéře. Nejznámějším příkladem je Renée Zellwegerová a její oběť pro roli v deníku Bridget Jonesové 1 a 2. Herečka střídavě nabírala a zhazovala 15 kg. V druhém díle už proto museli filmaři značně přitlačit na pilu. Vykutálená René inkasovala kromě běžného honoráře 112 000 dolarů navíc za každé přibrané půl kilo. Nebo jindy až rachetický emař Jared Leto se kvůli práci také změnil k nepoznání. Ve filmu Chapter 27, kde stvárnil vraha Johna Lennona, přibral dokonce 28 kilo. A jedna česká oběť profesi. Rudolf Hrušínský musel kvůli roli kultovního Švejka stloustnout o 20 kg. Od té doby se své nadváhy už nezbavil. Nabírat jde lehce, shazovat už je těžší. Své o tom ví zpěvačka Leona Černá. Ta za půl roku musela zhubnout 17 kg, které jí bránily v kariéře. Tak já jsem začala hubnout hlavně v období, kdy jsem začala měnit víc věcí, než jenom to hubnutí, což pro mě znamenalo škola, práce, chlapy. Vlastně celý život byl takový nějaký postavený na hlavu, tak jsem to chtěla změnit a začala jsem právě tím hubnutím. No. Já jsem poprvé zhubla na roli v Miss Saigon, kde mi rozepsala dietu paní doktorka Staňková a tam byl takovej plán asi na 10 až 15 dní, který je docela drsný. Je to vyloženě jídlo z lékárny, není to žádná pochoutka velká, ale jsou to takový ty hlavní živiny, které to tělo potřebuje, ale je to minimum kalorií, který to tělo dostává. A potom jsem měla už rozepsaný plán normálního jídla na váhu. No celý svůj šatník jsem musela úplně komplet obnovit, no. V podstatě mi zůstaly akorát boty. Na závěr si ukážeme ty, kteří kila navíc naopak potřebují. Své o tom ví například zápasníci sumo, u nichž je těžká váha podmínkou. Nebo takzvaný boubelatý Mike, který svých 240 kilo přímo zbožňuje. Tento svérazný týpek z Memphisu dokonce nafotil, jak říká, svůdný a sexy kalendář.
Tak, a co vy? Co vám přijde únosné a co už je moc?